Ahoj, tady Pepis a vítám vás u dalšího videa. Dneska se půjdeme podívat na baráky ve Vietnamu, jak vypadají. A začneme s tady tím barákem za mnou. Tam jestli vidíte, takhle, tam je ségra. Tohle to je vlastně barák, co táta a máma postavili pro mě. To je za mnou. Pro tebe, jsi sám, ne? No, bylo to fakt pro mě. Na mámu nemáš, je to moje máma. Blablabla. Každopádně tohle to je nejlepší, protože já jsem to ještě ani v životě ten barák neviděl. Prostě ho vidím poprvé v životě dneska. Po nějakých 10 letech na sestry se vykašlali. Takže jdem prozkoumat, ségra už to viděla dřív, já to vidím až dneska poprvé. To jak vypadá tady, je když tak. Je taky malinkatý, tady vidíme, když tak dávno takovou malou uličku. Potom tady, motorka, já nevím, určitě tady. No a tady budeme vstupovat do baráku, takže takhle to tady vypadá. Toto je uvnitř. Tak to nějak vypadá uvnitř, začátek. Nikdo tady nežije, jo, jak mám mojí babičky, která je teď taky v Čechách. Tady je první patro, to jsem já, to je zrcadla. Má to celkem, myslím, že střechy. Tady to je nejlepší, že tady jsou záchody vždycky se sprchou. A nejlepší je, že vždycky všechno odvodňují tady tím, no tady ti se odvodňuje voda ze sprchy. No jinak je to taková. A tady je vždycky horká voda někde. No to stačí. No a potom tady mám kuchyň. Tak nic. Každopádně tohle je kuchyň. Mikrovlnka, ledice. No a potom tady vedou schody nahoru. Do našeho patra. Tady jinak jsou domy hrozně úzké. Ale jsou hrozně vysoké, nebo jakože mají 3-4 patra většinou. Ale přitom jsou fakt malí, nebo by úzký, nevím jak to říct. Zase v Čechách jsou široké a zvolí nízké. Takže jsem v dalším patře. Tady je jeden pokoj, tak tady je asi nefunguje světlo. Ne, taky nefunguje, protože tady nikdo nežije, že jo? Jak jinak. Tady to je další nějaká ložnice a tady to jsou dveře ven na balkon. Nic jako opuštěný barák, protože tady nikdo nežije. Tady jsou dveře na balkon, na který nemůžu jít. Tady je další ložnice. A tady jsou další dveře a řekl bych, že další balkon. Už je tady tě. No a tady nějak vypadá, že je to tam opuštěný, jak tady nikdo tam nežije. Není tady ani půl na kuzelce. Není, no, už to fakt to nežije, by bylo škoda. Ani energie není. No a tady další koupelna. S záchodem předpokládám, přesně. A zase to funguje klasicky stejně a ještě taky funguje elektřina. Jdeme dál, tak to je první patro. A já jdu dál. Pokračujeme, ježiš, tady jsou všude drůcí. Pokračujeme dál nahoru. Takže tady je první patro, tady je druhý patro. Tam se asi nedostanu, protože tam se svítí a... Já nevím. Je to zamčený. Asi tady modlitby byla. A tady zase je to úplně stejný, tady zase záchod, koupelna. A potom tady zase ložnice další. Wow, takže architektura v každém patře je stejná. Dokonce tady máme ani lampy. Jdeme výš. To je druhý a tady to je třetí patro. Poslední patro, viď se hra. A zase budu se předkům udělat vonné svíčky. Tak mi to pozřešte. Takže tady mám tři vonné svíčky zase na uctění. Na uctění předkům. Tak to zase od maminčiny strany. Mojí mamky se hra. Zdenka, zase si zády. Já to nemůžu. Zase budeš to. Máš to mám. Tak já jsem to dělal já. Není žádná na tebe. Máš já v němku. No šup, je to taky tvoje máma. Moje. Ne, moje máma. Tak pojď, babička ti káže. Dva, tři. No, stačí. Máme dělat nějaký tavič. Ne, to asi nemůžu. Všichni chlátají. A tady jsou potom vrata a vrata. Tady taky ne. Tady je vyšší patro vlastně. Takže tři patrový barák a úzký je to stejný většinou. Úzký. Tak jo.
Tak tady to vidíte první, tady vidíte můj barák, kde postavili rodiče. A já jsem to viděl asi po 10 letech. No, časem je to já. Vidíme všichni totiž bosy. Takže tady vidíte první barák, ještě proskoumáme jeden. Jo, babička říká, tam nikdo není, tam nějaká máma není. Ale ona tam spí, když tady je, chápu, že to jí pokoj. No, takže takhle to nějak vypadá. Hádejte co, jsme tady v dalším domě, takže pojďme se podívat na něj, na závěr, to je poslední dům. A tady to nějak vypadá, tady jsou zaparkované motorky taky, tady to jsou vlastně, a je to podobný, taky obývák, ale jsou tady vysoké střechy. Tady se balí moje bosy, mám asi přes, mám nějakých 100 kilo, a tady je kuchyň. Vidíme. Jo, tady se asi mějí nádobí. A tady je náchod a sprcha, jako vždycky. No a já jdu po patře nahoru, abych zjistil, jak to vypadá. Je, ty schody jsou celkem vysoké. Tak, to jsou vysoké. Tady normálně by z toho udělat, šlo udělat ještě další patro, kdyby nebyly ty vysoké střechy. Ale co? Tady jsem v dalším patře. A co bude dělat? Co pájí? Tady je pokoj, který je teď zamknutý a ségra tady hraje. Tady je další pokoj, nebo co to je? Jo. Tady taky další pokoj. Tady jsou čtyři pokoje tentokrát. Aha, nejde světlo, každopádně tady je pokoj. Další. Tady je záchod, koupelna. Tady je koupelna, co je celkem malá. Tady je taky další pokoj. Aha. A to trošku trvá, než se to rozsvítí. Jo, zkusím. No a tady se mi spálo, tady poslední, kdo jste mě sledoval na Instagramu. Je to tvrdý jak něco, tam pod tím nic není, jen tady to a dřevo. Tvrdé dřevo. Fakt nikomu to nedoporučuju, bolí mě z toho teď záda. A potom tady je pokoj. Čau, mladý, fajn. Tady je pokoj, tam je další ložnice, co si budem říkat. No a já jdu dál, dalšího patra. A tady to je poslední patro, takže tady mám jedna, dva, dvě patra, nebo jakoby tři patra, ale jakoby přízemí a dvě patra. A jsem tady nahoře, na to tam menší, a no, tady to je modlitba, kde se tady modlí. Ještě je předkům a podobně. Pro předky a podobně. A ještě také oltář. Funkaj, jo, moje. Funkaj, badou. Tam byl paní Aňko má. No tady to je další pokoj. Jas, tady pokoj, kde nikdo nebyl. Tady jsou dveře asi na nějaký balkon. A tady byla nahoře terasa. Aha. Já to je terasa. To je taková zatresená terasa. Vidíte. To je svější právo. Tak je to prostornější než náš. Než ten můj, co mi postavil rubíče. To nevadí. Čekáme na mě? Takže tady to je super. Jakoby, ježiš, to je trošku žlutý. Každopádně tady to je úplně super. Je to ta prostornější, protože to má vysoké střechy, ale mám to méně pater. Myslím, že je jedno patro méně, ale zase to má víc, větší pokoje, víte, jako tam jsme měli dva pokoje vždycky, jsou jeden, dva, tři, čtyři pokoje. Takže trošku větší, ale koupelna je fakt malá a dva i u nás. Segra, máme jít dolů jíst. Dělej, musíme jíst. No to je jedno, že nemáš hlad, pojď. No pojď se podívat, jestli můžeš vzít nebo ne, co tam sami sladkosti jenom. Balíme totiž. No. Takhle to nějak vypadá. A takhle vypadají většinou 90% domů tady v Vietnamu. A my už budeme na večeři, takže se s vámi loučím zatím, mějte se lidi, čau. Nezapomeňte tam hodit like a odběr, jestli vám to líbilo a jestli chcete další nějaký tripy, toury nebo prostě po něčem, tak
dejte vědět. Kdybyste chtěli prohlídky některých bytů nebo dalších věcí nebo dalších nápadů, jestli máte, tak mi dejte vědět do komentáře. Mějte se zatím, čau.